OK, takže čau lidi, já jsem Flash.cz a dneska tak vás vítám u svého dalšího videa a dneska tak to bude ze hry Minecraft a dneska tak si konečně po dlouhý době zahrajeme ten Minecraft, když můj kanál má Minecraft profilovku, všechno. No ale bude to bohužel trochu smutnější video a bude to skvéplé. Tohleto video točím 27.3., takže momentálně 3 dny předtím, než Quaplay skončí. Chtěl jsem streamovat konec Quaplaye, ale bohužel nebudu doma v tu dobu, takže bohužel to nevyjde, takže bohužel točím aspoň tady to video 3 dny před koncem, aspoň je tu pár lidí, no asi 86, něco málo. Vyšlo tu pár legendárních videích, jako třeba 1v1 s Javovcem. Malej ústřiže vám se můžu hodit. Neumíš to hrát, nech mě vyhrát. Kámo, tohle video, kámo, tady to video, ty mě máš nechat vyhrát. I ti po tom videu pošlu těch 500 korun na účet. Tak určitě. My jsme domluveni. Ty vole, či teda prehrám, sorry, co povedať. Ja neviem ani kde si. Aha, ty si tam? OK. Kam ja som špatný lukostrelec, to vidíte proste. Kam, ale jak proste, jak? OK, jeden hit som dal. OK, dobré. No a taky bych se vás chtěl zeptat na to, co bych měl točit. A ještě mi to změnil skin, jsem si teď uvědomil, ale zajímá mě, co bych měl točit, protože hodně lidí tak přestává točit Minecraft, protože je to nebaví. A jako já bych točil Minecraft, ale ještě vyjde jedno video s Minecraft tématikou, co se mi stalo. Ohledně jedné věci, ve které jsem měl být, ale to je jedno teď. Já bych rád točil Minecraft, kdybych s někým mohl. Takže kdyby někdo byl, s kým bych mohl mít parťáka, že bychom mohli natáčet všechno, mody, všechno, tak rozhodně se na mě napište. Moc bych vám chtěl poděkovat za 966 odběratel, blížíme se k 1000. Příští měsíc, pokud budu mít už fakt štěstí a budu točit, tak příští měsíc bychom mohli dát konečně 1000 odběratel, což bude dobrý, ale bohužel jak teď netočím, takže bych byl rád, i kdybyste mi napsali, co bych měl místo toho točit, protože jako rád bych to točil Minecraft, ale nemám s kým, takže pokud by se někdo našel, kdo by pořád nevadilo by mu být v videích, má normální mikrofon, normálně má často, tak můžeme klidně a můžeme točit společně. No a aspoň si k tady tomu konci jdeme zahrát nějaký módy. Jakoby Minecraft jsem nehrál snad od té doby, co jsem ho naposled točil. Jenom na telefonu, takže jo. Od té doby, co jsem to točil, takže nebudu tak dobrý. A kámo, vůbec nevím, jak se ta hra hraje. Já mám lagy Wi-Fi. Jasně no. Dobrý. Hej, normálně jak ho drtím. Kámo, já jsem normálně drtič. Tak tady ten týpek musí být hodně velký noob, když prohrává nade mnou. Všichni víte, jaký jsem noob. Kámo, Golden Apple už taky přichází. No, vyhrál jsem. Easy. GG. Sorry, se vám to odpálilo bubínky, ale chtěl jsem to udělat. Ale jako, bohužel je to smutný, že tady že to končí. Jako, mě to bavilo na Quaplay, když jsem dřív hrál, ale jako samozřejmě všechno jednou končí. Třeba jako Javovec. Dělám si srandu, Javovec nekončí. Doufám tedy. Jakoby, ale jsem rád stejně za ty odběratele a jako jsem rád, že v podstatě, když jsem se podíval na tohle před... Kámo, co jsem? Dobře, tak, dobrý. Když se na tohle video, kdybych se na můj YouTube kanál koukal před 2 rokama, nebo když jsem natočil první video, tak bych si nikdy neřekl, že
se fakt dostanu sem. Samozřejmě pořád jsem noob oproti tomu, že mi trvalo 2 roky dát 1000 odběratel. Samozřejmě, jasně no. Knockback. Yes! Vyhrál jsem. A teď se teleportná, já umřu. Výhra. OK, jakoby tohle je spíš kecací video víc, ale jako hrajem u toho hry, že jo? To je rychlost vybírání truhel. Samozřejmě Wi-Fi nemám very good, ale stejně. Ty vado, doufám, že se ke mně přidá lidi. Kamo, teď vám trochu říkám věci, které bych neměl trochu, protože budou v dalším videjku jiným. Tenhle mě rozsekal. Ale fakt, budu mluvit o jednom typu, o asi 3 YouTube kanálech, který si se mnou v podstatě vytřeli zadek. Bez si ze mě dělali srandu, protože jsem něco chtěl. Ale nebudu vám říkat dál. Můžete se na co těšit. Podle mě jako bude to dobrý videjko. Nebo spíš bude to dobrý. Bude, protože jsem to ještě nenatočil. Tohle je nejlepší věc, která se mi může stát. Já nemám žádný zbraně. Týpek spadnul. Tak jsem vyhrál. OK, hele. Já bych se teďko chtěl dostat zpátky do lobby a podívat se na něco jiného, na nějaký jiný mod. Chtěl bych si zahrát všechny, ale počítám s tím, že Archera se asi pravděpodobně nikdo nezahraje, takže The Bridge si zahraju, kámo. The Bridge, kámo. Tam vzniklo to, že jsem, kámo, strašně nadával v tom videu. To si strašně pamatuju ještě doteď. Okay. To už je rok zpátky, jsem koukal. Noob. Kámo, on nestaví týpek. Noob. Nedělám si... Easy, kámo, on to lívl. Nubáček, já jsem to říkal. Kámo, co jsem to udělal? Bridge mě nebaví. Samozřejmě, škoda je třeba to Sky Factory, o který jsem přišel, to bych klidně ještě natočil, ale o to už jsem přišel, takže mi přijde jako blbost. Archer, 2 lidi, kámo, tak to chci. Týpek je strašný noob. Týpek mě kámo, já mám lagy. Ne, já mám lagy. Kámo, nubáček. To byl strašný nubáček. Easy. Tady prostě třeba sumíčko, kámo, nikdo nechce hrát. Lidi, teď vám dám teda asi na chvilku pauzu. Až se ke mně někdo napojí a budu hrát, tak se k vám vrátím zpět, protože jako... Myslím si, že to je dobrý. Lidi, někdo tu je lidi, hej, trvalo to třeba 3 minuty. 3 minuty a kámo, tohle jsem prohrál. Zkusím ještě jednou, jestli nepůjde. Prosím, yes! Kámo, týpek má zase ranček. No dobrý, takže tohle nepůjde. Asi jsme vyzkoušeli všechny hry. Možná ještě training jsme dneska hráli. Jak jsme hráli všechno. Pokud jsem si dobře jistý. Jo, to je tady ta. Ježiš, to je to. 100krát ho musíš hitnout mečem. To je zas ten týpek. Tak to jsem prohrál, protože týpek, kámo, má dosah zase jak... Kdyby to fungovalo na prů, tak by to bylo dobrý. Kámo, týpek prostě, kámo, má range, dosah, kámo, 2 kiláky. Vidíš, já ho dotkl jednou. Kámo, lobby.
nefunguje, lobby jo. Takže tak, hej. A nebo bychom mohli ještě něco, nebo kámo, ty prokletý verze Error 422 zahrát, natočit. Ale opravdu, co budete chtít, hele. Takže dostáváme se do konce tohoto videa. Bohužel, Qplay končí. Je to smutná zpráva, bohužel, ale zase uvědomte si, že zase kdo by to udělal? Že by prostě mají... Dobře, teď už ten server podle mě upad, protože dřív mělo třeba 500 hráčů a podle mě upad, protože jak řekli, že bude končit, jak si řekli, že to nemá cenu už tady něco tryhardit, takže já si jako myslím, že to je právě ta blbá věc, no, ale jakoby doufám, že to tak bude ještě dál fungovat chvilku. Užijete si tu plnost randy. Nevím, kdy to vyjde, možná to vyjde třeba dřív, to videjko, takže možná ještě budete mít šanci se dostat na server, než skončí. Samozřejmě to nevím, ale možná jo, možná ne. A když by jo, tak mi řekněte a klidně můžeme zahrát. Nevím, kdy to samozřejmě vyjde, ale bohužel v tu sobotu už prostě nemůžu být. Takže škoda. A ještě mi napište, co bych měl točit. Jako mám hodně nápadů, ale zrealizovat to se udozvíte v příštím videu. To, co vám chci říct o mým natáčení, co jsem chtěl udělat, tak to vám řeknu hlavně. Takže jakoby bude to jako zajímavý videjko to příští, ale tak no. A doufám, že tady zanecháte odběr a like, ať se přiblížíme co nejrychlejš k 1000 odběratel. No a Flash se s vámi loučí. No a tak, čus.